jsem říkala, že kdyby opravdu dětský pokoj rozdělovat jenom, když opravdu se stane něco. Zatím to určitě neplánujeme. V nejbližších 10 letech určitě nechceme žádný druhý dítě. Nechceme mít pomalovaný tady ty zdinový těma pastelkama. Ne, já jsem si dítě pořídila hrozně mladá. Takže já, když budu mít dítě 37, tak je to ještě spousta času. Bez toho druhý si opravdu užít, že s ním budu doma. A tohle je takový, jako že furt musím někam do práce. Takže na to druhý už tady budu sedět a bude mě to asi i víc jako... To sezení tady mě nebude tak štvát jako v mém věku teďko, kdyby to bylo.